Momentálně budete mít tu možnost shlédnout exibiční prezentaci těch nejmladších krasobruslařek z týmu SK Česká Lípa. Jsou to ty určitě nejmenší výkvět a nejnedenější krasobruslařky té České Lípě, takže exibice nám za malinkou chvilinku začne, tak si ji hezky užijte a příjemný zážitek. I'm gonna roll, I'm gonna go solo, rolling.